Oddíl kanoistiky TJ Kaučuku Kralupy se na nadcházející sezonu připravoval v tělocvičně a v městském bazénu. Také slalomový kanál ve Veltrusích byl za příznivého počasí využíván celou zimu. Hlavní přípravné období však vodní slalomáři zahájili soustředěním ve francouzském středisku Sanitpé a nedalekém Pau. Obě střediska využívají čeští slalomáři k jarním soustředěním. Na křišťálově čisté vodě jsou zde postaveny tréninkové trati částečně připomínající trať ve Špindlerově mlýně nebo na Kamenici v Železném Brodu. Soustředění se mimo veltruských slalomářů zúčastnili také někteří další vodáci z Roudnice, Prahy a Plzně. Součástí přípravy byl také jednodenní zájezd do nedalekých Pyrenejí, kde za krásných a na výborných sjezdových tratích se většina účastníků rozloučila s lyžařskou sezonou a mohla se plně věnovat přípravě na náročnou sezonu na divoké vodě. Veltruský slalomový kanál bude hostit vodní slalomáře z celé České republiky na kvalifikačním závodě ve dnech 24. a 25. dubna.